Ty jsi šikovná. Ještě ne. No ještě ne. Jako jsi dneska hlučnej, to je hrozný. On se rozjel. A nahoře byl taky ten samozřejmě. Ale tak se stejnil, jo, a ten Pavlík, který není z toho Snowzealandu, ale že je dneska takový. Nebo že už od toho je takový. No to novolují zase. No, buď to. Pejsek. Úplně, nebo novolují, pořád ten měsíc nám dá tyhle věci. Nebo se mění šlák. A nebo je čtvrt. Lunární, nějaký asi podobný. Zase tam povolal. Ještě mu dáme na ten. Ještě mu dáme. Ještě mu dáme. Pejsek má hlad. Pejsek má hlad. Tak kde to má? A já tady. A má vodítko. A já no a ještě mu dáš? Jo. A komu dáš? Jak se jmenuje pejsek? Jak se jmenuje pesa? Jak se jmenuje pes? Nic. Musíme hlídat pejsek, pojď. No, Kubo. Výborně. Na. Alina. Koukáš na Aliho? Nebo koukáš na Aliho? Výborně. Kde máme? Ještě mu dáš. Podívej, Hanka tě vyfotí, jak jsi šikovný. Taky tě vyfotí, taky. Hanička tě vyfotí, no vidíš to. No jo, a tak. Tak ještě dáme? No jo, musíš se trošku učesat. Je to velký pes, ano. No nebo já jsem tady. Tak ještě dáme. Dáme Hariku ještě? Ano? Tak pomalu. Je to velký pes. Výborně. Tak, kde máš? Pomalu. Ano, výborně. Jsou tam myšky? Tak v každé myšce jde jeden pamlsek. Máme 4 myšky, dáme 4 pamlsky. Ano? Vezmi pamlsky a dej je tam myšička. Pavlí. 4 pamlsky myšička. Jedna myšička. Druhá myšička. Druhá myšička. Třetí myšička. A 4. myšičku. Má každá myšička? Potáhni to. No potáhni to, ale teď to nech. A řekni mě, kolik těch pamlsků si dal myšičkám? Kolik jich tam? 1, 2, 3, 4. 4 pamlsky, ano, pro 4 myšičky. Tak, zkontroluj to, Igorku. Co mu řekneš? Můžeš. Tak, výborně. Igorek to zkontroluje. Igorku, jsou tam všechny 4? Našel si všechny 4 pamlsky? Ještě jeden. Vezmi si odměnu a dej mu ji na takový nesmíš. Hezky mu ji tam dej. Nesmíš ji. Výborně, a ještě jednu mu dej. Výborně.